Tak dobrý den, ahoj, vítám vás tady všechny na mé přednášce o novinkách u Espressif Systems. Pokud budete mít pocit, že jste nějakou podobnou viděli asi před půl rokem na Linux Days nebo OpenAltu, tak to se vám jenom zdá. Tahle ta je mnohem lepší, je aktualizovaná o nejnovější informace. A konečně vím něco od zdroje, musím se pochlubit, že jsem konečně našel pobočku firmy Espressif Systems v Brně, kde byli celou dobu schovaní vývojáři. A konečně jsem se dostal přímo dovnitř. Je to ohromně zajímavá věc, že si vemte, že čínská firma přemýšlí, kde by outsourcovala vývoj a vybere si Brno v České republice. Z celého toho globu, z těch 7 miliard lidí a z těch velkoměst a z toho všeho si vyberou Brno a tam schovají vývojáře. No tak jsem je konečně našel, byl jsem u nich, vyzvěděl jsem spoustu novinek, takže o ty bych se s vámi dneska chtěl podělit. Ještě představím se, kdyby náhodou někdo nevěděl, jmenuji se Petr Stehlík a ve dne jsem programátor a v noci si hraju s Arduiny nebo s něčím podobným. Tady jsou na mě kontakty, je to schválně na tomto slajdu, protože ze zkušenosti vím, že na poslední slide přednášky se nikdy nestihnu dostat. A ty slajdy už jsou v tuto chvíli online na tom webu pstehlik.cz/present, takže kdykoliv se k ním můžete vrátit. Dneska bych vám chtěl v rychlosti říct novinky v hardwareu, softwaru, vrátit se k průšvihům z bezpečnosti, ale hlavně chci představit nový čip ESP32S2, který jsem už představoval tady před půl rokem a myslel jsem si, že to už je on, ale ku podivu to ještě nebyl on, byla to beta verze toho čipu a dneska tu mám tady v krabičce ostrou, téměř ostrou verzi toho čipu, takže má smysl představit ho jakoby znovu. A odpovědi na dotazy už mi předem slečna technička říkala, že v kuloárech během oběda, že to asi nestihneme. Espressif Systems asi znáte, vyrábí malinké a velmi levné Wi-Fi čipy. Myslím si, že právě díky té ceně prorazili a v podstatě si myslím, že ovládli ten trh s malými zařízeními, které integrují procesor, který můžeme volně programovat, jak někdo v roce 2014 zjistil, a zároveň je tam Wi-Fi a spousta dalších periferií. Tady vidíte, jak vydávali ty jednotlivé čipy. Jenom se zeptám, aby jsme se sladili, kdo z vás zná ESP8266? Všichni, téměř všichni. A kdo zná ESP32, dvoujádrový, už tu máme 4 roky, už má, takže ten znáte všichni. Takže já teda prosvištím velkou část té přednášky zrychleně, aby jsme se dostali k té ESP32S2, k tomu novému čipu, který letos znovu poprvé vychází. Jak tam mám napsané, on byl vyhlášený už v květnu roku 2019, jo? Takže my jsme mysleli, že už vlastně na podzim si s ním budeme hrát, ale máme únor nebo skoro březen roku 2020 a teprve se chystá ostrá verze, znovu se chystá jakoby nová revize křemíku. Takže proto dneska znovu představíme. Takže ESP8266 znáte, určitě z ní všechno děláte, má nesmírné omezení, hlavně velikost paměti, takže se s ní nedoporučuji s ní dělat, říkám už nějakou dobu, používejte radši ESP32. Takže tady o ní říkám, jak je zoufalá. A když to vlastně lidi začali používat a narazili na všechny ty omezení, tak se obrátili zpět na ten Espressif Systems a říkali, že se s tím prostě nedá dělat. A tak ta firma čínská se pokusila navrhnout procesor nebo systém na čipu, který by vyřešil všechny neduhy, na které si ti lidi stěžovali. Takže tam dali všeho strašně moc. Dali tam 2 jádra místo jednoho, protože lidi si stěžovali, že to jedno jádro nestíhá dělat Wi-Fi a jejich program zároveň. Dali tam real-timeový operační systém, který má vlastně multitasking. Dali tam 8x víc paměti, která mezi tím docházela na té 8266. Dali tam prostě všeho přehršle. Úplně to nadupali, nadspali tam třeba senzor magnetického pole země. Říkali si, proč ne, senzor teploty. Všecko nadspali přímo do toho křemíku. Podporu pro ovládání, dálkové ovládání televizoru, jo, jakože infračervené. Prostě dali tam úplně všechno. Důležitý je tam ten nízkopříkonový koprocesor, který vlastně na ten já většinou na přednáškách zapomínám, protože s ním nedělám, ale spousta lidí ho používá výhradně, že vlastně to ESP32 kompletně uspí, takže má minimální spotřebu v řádu mikroampér a vedle běží ještě ultra low power, to je ULP koprocesor, který umí dělat jednoduché věci, jako třeba měřit vstupní data,
pamatovat si je a že jich má nazbírané nějakou množinu, tak teprve probudí ten hlavní procesor a předá mu ta data, aby je třeba odeslal. Takže to je velmi úsporné řešení s ohledem jakoby na běh na baterie a tak dál. A ještě tam Ethernet a všechno možné. Jo? To ESPčko se opravdu hodně používá. Já jsem pořád strašně moc zaměřený na to bastlení, takže mě jenom zajímá, co si s tím doma změřím za teplotu nebo něco podobného. Ale on ve skutečnosti pronikl jakoby kompletně do průmyslu. Loni na podzim ohlásili, že jich prodali 100 milionů kusů. Takže to není věc pro bastlíře, to jde prostě normálně do sériově vyráběných prostě všech věcí, které se vyrábí jakoby ve statisícových milionových sériích. Tady vám ukážu jenom pár drobností, že to používají modeláři, že z toho staví třeba létající věci, že z toho staví herní konzole, další herní konzole, prostě všechno možné. Jo? Ten čip, zvláště v té ESP32, je tak výkonný, že v podstatě není nic nemožné. My jsme tady na Instalfestu, já se vsadím, že na něm běží i Linux. Jo? Neskoušel jsem to, ale určitě to už někdo takovou šílenost zkusil. Další věci, co k tomu přímo ta firma Espressif podporuje. Mají kit na práci s obrazem, takže můžete koupit ESP32 s destičku s kamerou, kterou mám doma za pár dolarů a můžete fotit nebo dokonce streamovat video na Wi-Fi jakoby do domácí sítě za opravdu za pár korun, asi za 100 korun, takové úžasné řešení. Mají kit pro práci se zvukem, takže mají normálně vyřešené rozpoznávání řeči, čínské teda asi, ale můžou na to prostě mluvit, což je hrozně důležité, protože když si koupíte jakékoliv komerční řešení od těch třech hlavních firm, od Google, od Apple, Siri nebo od Amazonu, Alexu, tak ti všichni vás vlastně špehují a odesílají to někam a ví, co doma říkáte komu, co doma zapínáte a tak dále. Takže mít open source řešení integrované, které neposílá váš hlas na analýzu a záznamy někam do Ameriky je hodně důležité. Takže to by mohla posloužit ta ESP32 taky. Tady mám jenom příklad, jak levné se dají koupit vývojové desky s integrovaným OLED displejem. Jo? Tady to byla v akci za dolar. Popisoval jsem ty novinky, které jsou. Toto není zajímavé. Toto, myslím, že tady měl být, nebo je tu teďka workshop s MicroPythonem na ESPčku. To je zajímavé. Samozřejmě ještě zajímavá věc je, že můžete si koupit v obchodě téměř jakékoliv řešení z Wi-Fi a skoro určitě v tom bude to ESPčko. Takže lidi si kupují třeba chytré zásuvky, chytré spínače světel, chytré žárovky a v tom všem jsou ESPčka, někdy dobře přístupné, někdy hůř, takže kolikrát to stačí rozmontovat, najít programovací piny, nahrát si tam vlastní firmware a ten není potřeba psát od začátku, protože existují open source komunitní řešení a nejznámější je asi Tatasmota, kterou tady mám uvedenou. Těch 479 zařízení není výsledný počet, protože tohle je zrovna číslo z loňského září a denně přibývá několik dalších nově podporovaných výrobků. Takže když se podíváte na Tatasmotu, co všechno podporuje, pak jdete do obchodu, koupíte si to, rozšroubujete, nahrajete si tam a máte to jakoby zase bez té čínské nebo jiné sledovací služby. Protože to jsem nezdůraznil, kdykoliv si koupíte hotové řešení, tak to vždycky jakoby, buď to má backdoor, nebo je tam chyba ve firmwareu, nebo to někdo napadne, nebo někdo napadne ty servery, na kterých to běží a pak vám doma nejenom blikají žárovkama, ale třeba i odposlouchávají, nabourají se do vnitřní sítě, ukradnou vám peníze a zabijí křečka. Je to opravdu, já bych si domů nikdy nekoupil nic takto hotového, jo? Proto mě baví se v tom vrtat a nahrávat si tam vlastní firmware. A doporučuji to každému, kdo se toho nebojí. Důležitá věc je bezpečnost. I v tom ESP8266 a ESP32 se našly nějaké chyby. Já jsem dokonce za to byl vláčen bahnem Twitteru za to, že vám tady říkám, jak je ESP32 dobrá a když se potom ní najde nějaká chyba, tak je to vlastně moje chyba, že jsem vám to jakoby propagoval tu Čínu. Já si myslím, že to není až tak moje chyba, protože v každém zařízení existují chyby. Vemte si jenom procesory Intel za poslední 2 roky, jestli tady máte někdo v notebooku Intel, jako třeba já bych to měl okamžitě vyhodit z okna. Protože tam je tak strašně moc chyb, co tam našli, že vlastně ten procesor je nebezpečný, děravý a na vyhození. Jo? Krom toho, že tam má celou dobu Intel backdoor a může mi ten počítač i vypnutý na dálku ovládat, což je šílené,
tak krom toho tam mají ještě bezpečnostní chyby, díky kterým to můžou ovládat i všichni ostatní. Takže vyčítat ESPčku, že v něm našli tři, že v něm výzkumník, který si říká limited resources, našel tři zvláštní chyby, nebo spíš obešel ochranu v tom čipu takovým, jakoby dost z mého pohledu divným způsobem, tak za to myslím, že ten Espressif nemá žádné extra máslo na hlavě. To je standardní věc, jak se prorážejí tady ty ochrany. Abych to vysvětlil. Ten člověk z toho Limited Resources, ten LR, vzal zařízení, rozšrouboval, našel napájecí pin na vedoucí k tomu čipu, přeškrapkal ho, našel napájecí pin vedoucí k jiné části toho pinu, přeškrapkal i to, připojil tam svoje napětí a místo 3,3 V tam pouští pulzy 6 V, čili to zařízení jakoby šokuje přepětím. A to zařízení je z toho vždycky jakoby chvilku úplně mimo, pár nanosekund, a když to dokážete časovat naprosto přesně, na ty nanosekundy od zapnutí, tak dokážete porušit nějaké ochrany, které ten procesor na začátku kontroluje jakoby secure boot, a dokážete ho jakoby zblbnout. Jo? Ale mám tady někde video, ne v této přednášce, kdy se to děje úplně všem čipům, jo? Že normálně ukazovali, že běžící zařízení, které zastavilo secure boot, protože nebyl podepsaný správně firmware, a ten člověk jenom přitáhl takový klacík s nějakou anténou a přiblížilo k tomu čipu. Jak se ho dotkl, tak ten boot pokračoval. Protože ten secure boot byl implementovaný tak, že vlastně zkontroloval podpis toho firmwareu, a když neseděl, tak se zastavil v nekonečné smyčce while do a nedělal nic. A jak on k tomu přiblížil tu anténu s nějakým extra vysokoenergetickým, vysokofrekvenčním vysíláním, tak vlastně na chvilku zblbnul ten procesor, on vypadl z té nekonečné smyčky a pokračoval dál. A bylo to nějaké extra bezpečné zařízení a vlastně neškrapkal nic, nejenom přitáhl anténu a pokračoval. Takže opravdu všechny zařízení mají chyby a Espressif se k tomu postavil čelem a opravil ty chyby během zimy, a teďka už je k dispozici ESP32 verze 3, která už ty chyby nemá. Jo? Takže to jsem tu chtěl říct, že kdyby někdo měl z toho SP32 jakoby strach, že jsou tam proražené ty zabezpečení toho bootu a šifrování, můžu o tom říct něco dál, nestihnu to, tak už je to opravené. Jo? V podstatě už nás to jakoby v uvozovkách nemusí zajímat. Pokud se bojíte, že vám někdo otevře doma žárovku, přeškrapká tam nějaké drátky, připojí tam zařízení za 20 000 korun a 24 hodin do toho bude pumpovat napětí, než to konečně prorazí, tak už se nemusíte bát, už jsou ty čipy opravené. A teď konečně k tomu, kvůli čemu jsem tuhle přednášku si přihlásil, představení úplně nového čipu ESP32S2. Člověk by si řekl, že to něco jako druhá verze ESP32 a nebyl by nikdy dál od pravdy. ESP32S2 je úplně něco jiného. Je to teda zase mikrokontroler nebo systém na čipu z Wi-Fi, ale ku podivu, po dvou jádru Espressif Systems udělali krok zpět a vyrobili jenom jedno jádro, což spoustu lidí úplně šokovalo. Lidi čekají třeba 4 jádra nebo tak, ale oni se vrátili o jedno jádro zpět. Zachovali frekvenci, ale cukli zpátky. Je tam teda o kousíček rychlejší, to řeknu potom ve výhodách a v nevýhodách. Já tam mám potom srovnání 32 a S32. Zůstal tam ultralow power koprocesor, ale jsou tam dva různé, což jsem vůbec netušil. To jsem se dozvěděl až v tom Brně osobně od toho Ivana. Ubrali paměti, to si myslím, že je docela šílené. Bývalo 512, teď jenom 320 kB, ale zvládá hodně externí paměti, jak flashe, tak statické ramky. Wi-Fi na první pohled zůstalo stejné, ale taky až v Brně jsem se dozvěděl, že Wi-Fi je v ESP32S2 úplně jiné. Je tak jiné, že ještě teď nefunguje jeho softwarová podpora. Když si teďka stáhnete nejnovější ESP IDF, to integrované vývojové prostředí, tak tam ještě pořád není komitnutá podpora pro ten nový čip. On má tak nové Wi-Fi. Já jsem se ptal Ivana, jak je to možné, proč to Wi-Fi tak kompletně předělávali. To by člověk vůbec nečekal. A tak oni tam jednak tam dodělali měření letících paketů v reálném čase, time of flight, tak znamená, oni teďka jsou schopni jenom podle toho, že ten čip si změří, kolik nanosekund trvalo, než paket přiletěl z routeru k vám, docela přesně zjistit, kde se pohybujete třeba uvnitř budov. Takže dá se to použít na indoor navigaci. Ale druhým důvodem bylo VPA 3. Vlastně VPA 2 už je víceméně kreknuté. Ten šifrovací standard, který tady všichni používáme na svých mobilech a počítačích.
A už asi půl roku nebo rok se chystá VPA 3, tak to zabudovali do té 32S2 a kvůli tomu asi museli to Wi-Fi hodně předělat. Máme tu víc pinů, je tam rozhraní pro LCD a pro kameru a novinka, která by nás domácí kutily a bastýře mohla zajímat nejvíc, je, že tam je USB. USB zatím u žádného z těchto levných mikrokontrolérů nebylo a tady je full speed USB, včetně OTG, to znamená, že to je jakoby mástra, může tam zapojit třeba flešku. Jo, že to má, umí to jakoby emulovat spoustu periferií a umí to i vlastně třeba číst z externí flešky. Takže tohle všechno je ESP32S2. Je to zajímavý úkrok stranou, kdy nešli jakoby v tom vývoji přidávání jader a přidávání vlastností, ale naopak hodně ubrali a je vidět, že jakoby hlavním cílem bylo snížit plochu toho křemíku, protože speciálně ta RAM zabírá velkou část křemíku. To jádro vlastně, to je velká část křemíku, co odebrali. Takže tohle to je vlastně zařízení, které útočí na cenu. A já jsem se na toho Ivana díval a říkal jsem, prosím tě, jak někdo může slevňovat zařízení, které dneska stojí $3? Kam, jako proč to slevňovat? Jak si to koupíme, však 60-70 korun. On mi říkal, no, ale když to někdo kupuje 100 000, tak tam se počítá každý cent. A zdá se, že ti výrobci nebyli ochotni z těch ESP8266 tak rychle aktualizovat na 32, které jsou o něco dražší, o pár haléřů nebo dolarů, tak Espressif asi pod tlakem jakoby průmyslu, ne nás, co si doma něco pájíme, ale těch, co kupují ty čipy po milionech, jakoby vytvořil čip na míru jim. Takže to je jakoby moje nejnovější pochopení toho, jaký smysl je ESP32S2. Je to vlastně na cenově orientované zákazníky, což my tady nejsme. My si klidně koupíme dvoujádro o 20 korun dráž. Ale těch výhod a změn je tam ještě víc. Toto je vnitřní zapojení. Ten blokový diagram vlastně ukazuje zase, že tam je strašně moc možných a nemožných periférií. To je všechno stejné. A teďka to mám konečně srovnání, které to mám hodně aktualizované proti tomu, co jsem říkal před půl rokem. Protože jsem se o tom dozvěděl za poslední dny a týdny mnohem víc. Takže tady máme přehledně mínusy. V čem je ESP32S2, nebo bude, až vyjde asi zhruba v květnu, budou dostupné ty finální křemíky a desky. V čem je horší než ESP32, kterou obecně doporučuji, abyste používali pro návrh nových designů, protože netrpí těmi nedostatky paměti a dalších věcí. Takže je tu méně RAM a to docela hodně. Já ještě nevím, kolik zůstane volné paměti, až tam nahrajeme vlastní program, protože ESP32 v tuto chvíli, když tam nahrajete vlastní program, zbývá třeba 270 kB. A jestli tady je o 200 míň, tak kdyby zbývalo jenom 70, tak jsme docela v problémech. Ale v Brně mi řekli, že to vůbec nevadí, že ten čip má tak optimalizovaný přístup do externí paměti, že tam prostě bude na těch destičkách, které tady mám, že tam skoro vždycky bude prostě externí paměť. Že kdo bude potřebovat víc paměti, bude tam mít externí RAM. Já nevím, ale chápu, o co jim jde, je to zase snížení té ceny a když tak si připlatit za tu externí RAM. Nevím, jestli to je šťastné řešení, uvidíme. Jedno jádro ubrali, to je jasné, to bylo asi taky zase, aby šetřili, ale já jsem se přímo v Brně ptal, nevrátí se ty hrozné problémy, co jsme znali u ESP8266, kde když jsme si začali něco počítat v cyklu, tak spadlo Wi-Fi, protože jsme zapomněli po dva... U ESP8266 nejpozději za 20 milisekund musíme vrátit řízení systému, dát procesorový čas tomu jádru, aby obsloužilo Wi-Fi. Jo? A pak se zase můžeme vrátit a chvilku tam něco dělat. A což je hrozně nepříjemné. Člověk se musí naučit úplně jak programovat, nesmí tam mít nekonečné smyčky, nesmí tam mít čekání, musí pořád jakoby vracet veškerý čas tomu systému a čekat, kdy bude moc o něco dělat a ne moc dlouho. A Ivan mi řekl, ne, klid, to Wi-Fi je předělané i z toho důvodu, aby běželo samostatně. Takže u ESP32S2 to Wi-Fi už nepotřebuje prakticky vůbec procesorový čas, což je ohromně důležitá a pozitivní informace. Říkal, že když třeba krokujeme zdrojový kód, což u ESP8266 nejde, ale u 32 už ano, přes JTAG rozhraní, a u 32S2 samozřejmě také, tak se normálně můžeme v debugru zastavit na nějakém řádku a přemýšlet, co se tam děje a nespadne nám Wi-Fi, nerestartuje se čip. Takže v tomto smyslu je ta 32S2 i s tím jednojádrem bude zřejmě použitelná. Ubylo trochu rozhraní, chybí Bluetooth, asi zase tlak na cenu, chybí Ethernetové rozhraní, chybí CAN, chybí rozhraní pro přístup k paměťovým kartám a chybí ten senzor na magnetické pole. Takže to tam všechno ubrali. To jsou teda z mého pohledu jakési mínusy. A pokud používáte
kteroukoliv z věcí v ESP32, tady vypsanou, tak vlastně logicky ta 32S2 nebude pro vás. A teď už ty plusy. Máme tam nové jádro. Co jsem se dočetl, LX6 versus LX7, ta LX7 by měla být nepatrně rychlejší, nebo teda nepatrně, ta by měla být rychlejší ve operacích v plovoucí řádové čárce, desetinné čísla. Nemám to samozřejmě ještě změřené, nevím. Víc externí flash může adresovat až gigabyte externí paměti na program a data, takže obrovské místo. Víc externí SRAM, té čipy z externí paměti, která je přímo mapovaná do prostoru, do adresového prostoru procesoru, takže s ní pracuje, jako by to byla jeho vlastní paměť, jenom o trochu pomalej. 256 MB, to je ohromné. Ta paměť může mít dvakrát rychlejší přístup. Normálně u 32 přistupujete po 4 bitech, obětujete 4 GPIO piny, nebo teda ten, kdo vyráběl tu destičku, a frčí vám to, nevíte, že tam chodí po 4 bitech, adresujete 32, takže tam 8 cyklů proběhne, vy o tom netušíte. Tady můžete obětovat další 4 piny a máte bajtový přístup do paměti, čili dvakrát rychlejší. To jsem taky nevěděl, dozvěděl jsem se to minulý týden, mám z toho radost. Wi-Fi, jak jsem říkal, má implementované to VPA3, a time of flight, měření času paketů. A právě proto se musí znovu naprogramovat ta softwarová podpora a ještě to není úplně hotové. Když tady vezmu tu destičku, tak ta by se mi ještě asi k Wi-Fi nepřipojila. Ale je to otázka dnů nebo týdnů, kdy to bude funkční. Můžu to nechat kolovat, ale vraťte podtácek. Ať se na to podíváte, než mi skončí přednáška. Je tam lepší ten ultra low power koprocesor. Ten původní dokázal se probouzet v čase pravidelně a změřit tu hodnotu a zase usnout, ale mohl se tím pádem budit zbytečně. Ten nový v ESP32S2 se umí probudit i na událost zvnějšku, na nějakou změnu napětí na pinu, což je výborná věc, že ten procesor může úplně spát a čekat třeba na stisknutí tlačítka celé týdny. A co jsem vůbec netušil, a z toho měl někteří strach, že se proslýchalo, že tam ten ultra low power koprocesor vlastně je RISC-V s tím novým open source jádrem a lidi říkali, ježišmarja, tak já jsem se rok učil programovat v tom divném assembleru toho ULP čínského a teďka to mám všechno vyhodit, tak ne. Jsou tam prý dva vedle sebe a vy si můžete vybrat, jestli budete dál používat ten s tím divným assemblerem, který vlastně Espressif vymyslel v zoufalství před těmi 4 roky, když si říkal, že by to chtělo nějaký low power, a nebo se přepnout na ten low power s tím RISC-V, což je strašně zajímavé. Takže to je pro mě a asi pro vás taky novinka. Jo, ten ULP, ten s assemblerem má prý mírně vylepšené některé assemblerové instrukce, ale bude to zpětně kompatibilní. Druhá stránka plusů. Máme víc vstupně výstupních pinů, asi někomu chyběly. Máme o něco víc analogových vstupů na čtení analogového napětí. Nevím, jestli už jsou lineární. ESP32 je nechválně známá tím, že se jim z nějakého důvodu nepovedlo vyrobit lineární převodník napětí, takže vlastně 2,5 V vrací jinou hodnotu než 5 V. Není to polovina, jako byste řekli, 1500, 250. Prostě to není lineární. A oni s tím několik let bojovali a pak to maskují tak, že ve výrobě měří, jak je který čip konkrétně špatný a pak tam do EEPROMky zapisujou jakoby převodní tabulku. Je to prostě takové nějaké divoké. Já jsem ještě neměl čas změřit, jestli ta ESP32S2 už má ten ADC převodník v pořádku. Doufám, že už se jim to povedlo udělat správně, protože třeba u Arduino na to nikdy problém nebyl. Tam prostě to funguje lineárně normálně. Přidali kapacitní vstupy. Původně jich bylo 10, teď je 14. Mně to připadá, jak kdyby to někdo chystal do nějaký pokladem, že když se podíváte na ten numerický blok, tak 10 vlastně stačí na 0 až 9, ale chybí vám plus, minus, enter a něco. Takže teď už je jich 14, takže to už je podle mě nachystané právě, aby to bylo někde u poklade nebo u něčeho podobného. A prý jsou i dokonce citlivější, což nevím, jak si mám představit. Asi třeba přes sklo to reaguje, nebo já nevím. Je tam přímo rozhraní pro display a včera jsem zjistil, že jsou tam dvě různá rozhraní, paralelní a sériové, pro dva typy displejů, což zase ukazuje, že to je do nějakých kiosků určené, do nějakých uzavřených krabiček, kde bude displej a klávesnice. Je tam velmi rychlé rozhraní pro kameru, takže to může být třeba v domovních zvoncích, že vás to uvidí, ještě tam můžete vyklepat kód a kdo ví, kde ještě se použije to, kde ještě lidi jakoby napadne, jak to používat. Je tam full speed USB, včetně DFU bootloaderu, to mi říkal Ivan, až zdůrazním, to je standardní věc, jak se do mikrokontroléru dá nahrávat přes USB program, takže není potřeba žádný zvláštní podporat, prostě to je standardně v Debianu všude DFU podporováno.
Je tam vyřešený lépe ten Secure Boot, už to není nějaká jejich proprietární technologie, ale už je to přes RSA. Zůstává tam šifrování externí paměti, ale už je teda bez chyb. Je tam mnohem víc těch jakoby pojistek, místo jednoho kilobitu je tam, jsou tam 4 kilobity, takže tam vejde víc klíčů a je to i pro vaše vlastní použití. Zůstává tam hardwareově akcelerovaná podpora pro kryptografii, přičemž tam nejsou v ní teďka žádné známé chyby. Ta ESP32S2 opravuje ty chyby, které tam ten člověk našel v 32 našel loni v létě. A měl by mít mnohem úspornější provoz na baterii, to je ohromně zajímavá věc. Normálně u ESPček si musíte vlastně říct, jestli teďka fungujete, jakože jste na Wi-Fi a komunikujete, anebo jestli jdete do sleep módu a usínáte. A pak ale ztrácíte spojení s Wi-Fi routerem. A při probuzení se to zase navazuje a vlastně si to musíte řídit sami. Ta ESP32S2 má prý automatický power management toho té vysílací části, že sama padá do sleepu velmi rychle. A při, tady píšu duty cycle, pokud komunikujete jenom 1% času, tak vlastně by ta spotřeba měla být jenom 24 mikroampér prý bez jakéhokoliv uspávání, což by byla úplná bomba. Takže to je všechno, co vím o ESP32S2 a co jsem vám o ní chtěl říct. Je to velmi zajímavý čís z mého pohledu. Ten, co tady koluje, je úplně nová verze křemíku, než ten, co jsem měl před půl rokem v ruce. Jsou tam opravené všechny chyby, na které vlastně přišly. Ale ještě to není úplně finální. Ještě tam říkal Ivan jedna malinká chybička, kterou tam někde na tom křemíku ještě nějak spraví, asi v tom ADL nebo v něčem podobném. A vydají ten finální křemík někdy v dubnu, květnu. A v létě už bychom měli být schopni na známých obchodech s poštovným zdarma koupit hotové moduly. Takže pokud chystáte nějaké úsporné zařízení, které by mělo běžet na baterie, tak se zdá, že ta ESP32S2 bude mnohem lepší volba, než to nabušené dvojádro s 1000 periferií, které doporučuji pro jakýkoliv jiný vývoj, který není na bateriích závislý. Takže to je všechno, děkuju a jestli stihneme nějakou otázku, nestihneme. Takže děkuju za pozornost a budu se někde pohybovat a pak rád vyslechnu vaše otázky v kuloárech.